Na podzim minulého roku se v Příbrami konala za velkého zájmu občanů veřejná diskuze k přípravě jihovýchodního obchvatu Příbrami. Jedním z požadavků diskutujících byl, aby se obchvat dělal celý, tedy přesně řečeno jeho obě části. První část Nová hospoda Brod a druhá část Brod Bohutín. Na základě toho si nechalo ŘSD vypracovat novou ekonomickou analýzu, která by se měla v nejbližších dnech projednávat, jak nám potvrdil starosta města. Ano, v průběhu příštích dnů, týdnů maximálně o těchto nových materiálech bude taková ekonomická studie, kterou si nechalo dělat ŘSD, bude jedna centrální komise ministerstva dopravy a já pevně věřím, tak jak je to prostě ty informace, které jsou mně dostupné a tak jak o tom jednám i s panem generálním ředitelem ŘSD několikrát, tak pevně věřím, že bude rozhodnuto již v příštích dnech, týdnech o tom, že obchvat se bude dělat celý. Bylo by to takové vrcholení celé té snahy a bych si to přál a udělal jsem pro to úplně všechno. To potvrdila i tisková mluvčí ŘSD ve svém vyjádření. Co se týká připravované stavby o východního obchvatu Příbrami, tak se intenzivně pracuje projekčně na druhé části Bohutín-Brod. Zde je požádáno o územní rozhodnutí. Dále je zpracované ekonomické hodnocení na celý jihovýchodní obchvat první a druhé části. Tento materiál bude předložen v měsíci březnu na centrální komisi ministerstva dopravy ČR, kde bude rozhodnuto, jestli se bude v první části obchvatu dále projekčně pokračovat.